Ahoj Zlatokopové, na tohoto jsem se strašně dlouho těšil. Ahoj Zlatokopové, já jsem Karkulák a tohleto je první díl snad z nové série, nebo asi nevím, jestli v současné době to bude série, ale v budoucnu určitě. Jde o hru Gold Rush, já nevím, jestli je to přesně na motivy seriálu, nebo co to je, který běží. Je to dokumentární seriál, nevím, kde to běží, sorry. A jde o to, že těžíme zlato, těžíme zlato, juu. Tak a jdeme na to. Jak jsem říkal, mělo by to být podle námětu toho seriálu dokumentárního. A mimochodem, já jsem na něj díky tomu začal koukat a musím říct, že se mi to docela líbí. A jde o to, že tady těžíme zlato. Dostali jsme nějaký pozemek někde na Aljašce a... Dobře, počkej, právě si. Jo, aha, to bude jasně ruční brzda, easy. Dostali jsme pozemek někde na Aljašce, nebo jsme si ho nějak pronajali, nebo koupili, nebo co já vím co. Je to nějaká mapa? Yes. Tak, my jsme tady očividně. A máme se dostat... Je tady, tohle to je ono asi. Jo, to bude ono. Je to... Bych to vysvětlil. Já jsem tu hru podpořil, teďka nevím teda na jakou stranu. Zkusíme studii, protože tam jsou komíny. Já jsem tu hru podpořil zatím tou nízkou částkou, uvidím, jak se to chytne. S tím, že tohle to by mělo být demo, kde můžete vlastně dělat... Mělo by tady být jedno auto, jeden bagr a takový ty nejnutnější přístroje na těžení zlata. Běželo to na Kickstarteru a vytěžili tam nějaký prachy, takže byly tam nastavený, že prostě čím víc vytěžejí, tím víc to bude mít feature ta hra. Takže, moment, tady zkusíme. Cool. Tak, počkej. Ježiš, to jsme projeli nějak moc daleko, tak doleva. Doleva, počkej, to znamená tudy, co je tady? Já jsem to hrál včera asi 5 minut, ale nepamatuju si teda přesně tu cestu. To mě mrzí, že jsem nejel na druhou stranu, protože tam je někde město. To zatím není jakoby zpřístupněný. Nevím, jestli teda bude v té plné verzi, myslím si, že ano. Tohle to je fakt jenom demo, takže má jakoby všechny ty cesty uzavřený. Třeba tady taky asi něco povedal, ale je to teďka schválně zaterasený kamenem, nebo teda nějakým špalkem a tak. Hele, abych se vrátil k tématu. Já jsem tu hru koupil za, bylo to asi 15 euro. A s tím, že to prostě vyzkouším a když to bude super, tak bych je fakticky i podpořil, protože ten koncept se mi strašně líbí. A tam máme bagr, jasně, tak jsme správně. A teďka my musíme tohle to nějakým způsobem dopravit na to místo, kde budeme těžit. Ale já chci vyzkoušet. Kam jdeš? Já chci vyzkoušet, jestli bude těžit i tady. Mělo by jít těžit tady tímhle tím traktorem. Já jak teďka koukám na ten. Tady máme ty nástroje. Já jak teďka koukám na ten seriál, tak tam mají dva bagry a jakoby ten samý typ, takže já si fakticky myslím, že to je jakoby kopie toho seriálu. Tady to je. Je blbý, že to nepíše popis. To je buď to generátor nebo vodní čerpadlo. To je vodní čerpadlo, to má hadice. To je jakási hadice, to jsou malé hadice. Tohleto jsem taky zkoušel, teda viděl v tom ve videu. To jsou háky na... Tím se dá zaháknout třeba auto nebo bagr k buldozeru a podobně. To je docela super. Tady jsou nějaké elektrické kabely. To je taky elektrický. Toto nevím, co je. To je filtr. To půjde do vody, jasně. Kyblíky, těm budeme vyndavat, to je nepoužitelný, to je škoda, kyblíkama budeme rozdělovat zlato od toho písku a takhle, černý písek tomu říkají. Tohle to používají v tom seriálu taky, ale mají to teda mnohonásobně větší, tohle je malinkatý. No a tyhle ty věci jakoby by měly být v té plné verzi. Ta plná verze by měla být v betě někdy v septembru, v září. Tak jsem fakt zvědavej. Tak jedem, šup. Tadyhle máme jakoby druhou část toho tábora. Tadyhle u toho vodopádu my budeme zapojovat ten vodní generátor, tam budeme dávat tu hadici. O, hustý. A Ečkem, jasně. Slyším kojoty vzadu, nebo co to je, nebo nějaký vlky. Tak, tadyhle někde, jasně, super.
tom seriálu mimochodem bagrovali takhle přímo pod tím vodopádem, nebo snažili se najít ten vodopád, který tam byl někde už jakoby za ty tisíce let zahrabanej, takže tam je přes něj hlína a tak. A voda už tam neteče, takže se snaží najít ten vodopád, kde původně byl, protože ta voda by tam měla mít, teda tam by měla, miska na to, na zlato. Ta, moment. Do prdele. Vysypalo se, ne, dobrý, fuj. To by mělo, jasně, cool. Že prostě pod tím vodopádem by mělo být nejvíc, tak to máme tady už zlato, že by tam mělo být nejvíc zlata, počkej. To je všechno zlato? Jak se to přiblíží? Počkej, ne, hele, jak jsem viděl v tom videu, musíme si nejdřív vzít toto. To propadlo do textury, dobře, nevadí. Tam musíme dát vodu teda. Kurňa! Je to beta, takže, nebo, je to, celá ta hra je alfa samozřejmě a tohle to je nějaký demo přístup, takhle. To je alfa demo. Ale musím říct, že co jsem koukal na ty videa, tak to běželo bez crashů, bez pádů, bez ničeho, takže jako velice pěkný. Ups, ne! Ty kráso! Dobře, takhle se to asi nevysype, to je dobrá zpráva. A jo, jasně. A teď se to musí... Action, Ečko. Tak to jsem posral. Jo, ono to asi z toho nevypadne. Tak je to dobrý. Takže zpátky. Aha, teď si už můžu hejbat, jak vidíte, jo. Left, right, up, down, move, aha, takhle. Cool. Teď s tím, ale už tam mám zlato. Teď s tím takhle kroutím. Jasně, chápu. Tak to je super. Tohle to měl by, jakoby předpokládám, nějaký testovací vzorek, jestli na tomhle pozemku je zlato. Počkej, jestli to potopíme zpátky. Šup. Jestli na tom pozemku je zlato a očividně ano. Tak já zase vyleju teda vodu. A zlato by mělo být snad 8x těžší než voda, myslím, nebo 18x. Počkej, tak teďka musíme... Ha, jasně. A tak, šup, jedno zlato. Je to, mělo by to být dokonce, myslím si, od té samé firmy, co dělá Car Mechanic Simulator, nejsem si teda úplně jistý. A tak, my tam... Hop, tak, na prčic. Šup. Pojď, taťkovi, pojď. No tak. Ty vole, to nejde sebrat. A už. Tak a máme 0,14 OZ, což je asi unce. Zlata. To je vpravo nahoře, to je vidět. No nic, hele, jdeme se na to podívat. Počkej, já si ten kyblíček rovnou vezmu. Šup. To tam... Co je? To nějak vysoko. Hop. Je to otevřít? Nejde. Jo, jde? Jde, je to otevřít, cool. Tak to můžu asi zavřít. Já přemýšlím, jestli si odsud vezmu ty... Ho, oh, tady je i tenhle ten buldozer. Hustý. To tady nemělo být. Enter. Ečko. Hustý. Jo, zase ruční brzda, všechny auta... Oh. Aha, to je takhle. Ovládání by mělo být stejný, jako je v Construction Simulatoru. To jsem tak vypozoroval. A ne, tak asi těžit se půjde jenom... Hups, těžit asi půjde jenom tady, protože tady jsou ty kolíky ohraničený. Tak vyzkoušíme. Zabrzdím zase, vystoupím a doběhneme si pro ten... Jak se to říká? Ne buldozer, bagr. Doběhneme si pro bagr. No ale teďka, jakoby, budeme muset sestavit celou tu, jak to nazvat, těžící, nebo přesýpací aparaturu. Na prčice, vždycky mačkám blbý tlačítka. Handbrake takhle. Jasně, cool. Vyzkoušíme fakticky jenom, jestli tady bude hrabat, protože jestli jo, tak já bych to ani nestěhoval. Tam jiný pohled. Hej, tady je nějaká děura. Mimochodem jsme na Aljašce, takže v té plné verzi by tady mělo být i nějaký možnosti... Warning. Jasně. Tam byl nějaký důl. V té plné verzi by měly být i nějaký, jakoby... indiánský různý totemy a takovéhle věci. Takže by to mělo být i nějaký příběh. Tak, zastavit.
shiftem přepnout. Tohle to je nahoru dolů. Gčko. Aha, jasně. To jsem nechtěl, tohle to jsem chtěl. Tak. Šup, otevřít, to je takhle. Ještě to trošku zvedneme. Ne, tak tady se nedá hrabat. Škoda. Ale nevadí, nevadí. Jedem zpátky teda na pozemek. No, i když ne. Nejdřív tohoto cítnu a dovezem si tam ty všechny věci. Takže budem potřebovat to malý vozítko. Což máme kde tady. Tak, co budeme potřebovat odsud? Asi nic, ač přemýšlím, že si to vezmeme tam, ať s tím nemusíme vždycky jezdit sem. To se mi tam asi všechno nevejde, co? Kurňa. Takhle. Voda se nevyleje teda, koukám, to je super. Ups. A tak. Hop. Šup. Tohle to budeme potřebovat. Blíček dáme tady. Dobře, tak tady. Hop. Co tak vždycky zasekávám o různý textury, o který bych zasekávat asi neměl. Tak, tohle to si můžeme vzít taky. Šup, šup. A šup. Dobře, to nechám jenom takhle. Tohle to zavřeme. A dojedeme k tomu druhému stanu. Protože tam máme zbytek věcí. Musíme teďka zapojit, jakoby nějak to promyslet. To znamená zapojit ten generátor. Ten asi budeme muset zapojit někde u té míchačky takový. U tý... Máme to hlavní, tenhle ten velký krám, jak se to jmenuje, tadyhle, tohleto. Do toho se nasype prostě veškerý bordel z toho bagru. Velký šutry by měly vypadat někde zezadu, třeba tady. To moc nezdá, moment. No asi jo, velký šutry vypadají tam, to se celý třese. A vlastně tady tudy, tam vypadají ty velký šutry a tady padají ty menší. Ty malinký kamínky propadnou tímhle tím sítem a ty velký vypadnou tudy, takhle ven. Takže ty, ne úplně velký, ale takový ty větší prostě. Takže mega velký kameny vypadnou tady tudy zezadu a menší kamínky vypadnou tudy a ty úplně mikro kamínky spadávají sem do těle těch dvou pump a tadyhle by měl být kýbl. To si tak nějak pamatuju z těch videí. Tady se někde různě zapojují ty trubky. No a to potřebuje elektriku. Tohle to je asi jen tak. Jako nějaká ozdoba nebo tak. Chci, aby to vypadalo kůlovitě. I když, počkej. O, to je palivo. Kde máme to auto? Má to nekonečný ten, koukám, to je super. tak nemá nekonečnou trubku. To nevadí, já to potom vyzkouším. Já se pojám teda, kolik tam mám paliva. Říkám, teďka se s tím teprve seznamuju, no. Hrál jsem to včera fakt 5 minut, že jsem s toho jenom tady jakoby projel, jak to tady vypadá. Já jsem to nezabrzdil, jsem blbej. Že jsem to tady projel, jak to tady vůbec vypadá, abych viděl to městečko a takhle, počkej, takhle pojedu dopředu. A tak, hop, ruční brzda vystoupit. Tak, a budem potřebovat. To otevřeme. Tenhle ten vodní, to... ten dáme tak na půli cesty, budeme potřebovat hadice. Tohle to nepotřebujeme si myslím, tam nic není. Elektrika. Tenhle ten filtr budeme potřebovat a ten půjde na tu velkou hadici, myslím si. Na tuhle tu. Ups. Jestli je to teda filtr. Takhle, takhle. Tak, jo, jasně, to mám správně. Tak ne. Takhle, super. Ale co může být toto teda? Vypadá to jak olejový filtr z toho, z Car Mechanic Simulatora. A nedá se to otáčet, to je škoda. No nic, to tu nechám, to nevím, co je zatím. Když tak budeme muset hledat. Tyto elektrikářské kabely budeme určitě potřebovat. Počkej. Potřebuji vidět, co se kam zapojuje. Tady se zapojuje voda. Tadyhle se zapojuje elektrika, ale tohle to nebude. Ono to je 380, tohle to vypadá na 220. To byl ještě jeden kabel někde. Tady. Jo, to je on. Počkej, vyzkoušíme. No jasně, takže ten budeme potřebovat určitě. Pak tu máme tenhle ten generátor. Tady jsou 380-220. Můžeme to zapnout. Pustý. Dobře, takže tohle to budeme potřebovat. A na tom velkém tam bude určitě 380, takže tenhle ten kabel.
tohleto, tohleto a tohleto se napájí čím ještě? To se to nenapájí. To má červenou stopku. Kdyby se to nenapájilo, to se mi až moc nezdá teda. Čekat. Šup. Tam se dává ta velká trubka, sem malý trubky. Kdyby to bude, aha. To je, aha. Pustí. Takže to je na palivo, ještě by mě zajímalo, kde je nějaký palivoměr, nebo jestli to dá nějak natankovat. Já to radši natankuju teď, ať to nemusíme potom řešit. Počkej, natankovat teda, jo. Šup. A fakt, že jo, tak to je hustý. Aha. Teď nevím, jestli něco musí ještě mačkat. No tak to je asi, že to je plný, nevím. Uvidíme. Ono by to mělo být plný, bylo by to tak rozumnější teda. To dáme třeba někam. Takhle tady, ať nám to nevrčí u toho tábora. Sem dotlačíme vlastně velkou hadici, elektriku nemusíme. Počkej, tak velkou hadici hodíme do řeky nejdřív, která to byla tady ta. Šup. Ne, hodíme to nejdřív. Hodíme to nejdřív do toho. Do toho zapojení tady. Takže, ta velká byla tady z boku, jasně. Pip. A teď tu druhou stranu. Jasně. Myslím, že to je nekonečný. Protože ta zelená hadice, co jsem viděl v tom videu, tak byla opravdu nekonečná. Počkej, teďka kudy se jde k té vodě? Ne? Ježíš, to je až tamhle vzadu. Tak doufám, že je fakticky nekonečná ta hadice. Tady se nedá? Ne. Šup. Tak je nekonečná, dobrý. Šup. Šup. Tak snad to bude fungovat. Počkej, nemusí to nějak povolit, tady nějaká páčka. Pick up. Ne, dobrý. Tak. Tady máme dlouhatánskou hadici. Bylo to kilometr jako. Pak budeme potřebovat malou hadici. Vezmeme to. Šup, tu si dáme teda ale do auta. Op. Šup. Druhou hadici ne... Jo, potřebujeme vlastně... Jo, to potřebujeme taky, jasně. Šupky. Op. Kam se... O, to se dá připojit na to. To jsem nečekal. Počkej, ale to já nepotřebuju. Šup, šup. Šup. OK, tak doufám, že mi neodplave nějak. Hop, počkej, co tu děláš? Tak. Tak, dvě hadice. Pak ten, tu elektriku, počkej, takže. Bylo toto. Hop. Potom toto. Bych se sem nerad vracel, takže si potom uděláme ještě rekapitulaci, jo? Tak, teďka generátor. Přemýšlím, kde ho zapojíme. Potřebujeme ho zapojit tam nebo tady? Tam asi. Hop. Nechci se mi tam vměstnat. Oh, taky se dá naplnit, to je super. Šup. OK. A teď tuhle tu ptákovinu, to je ta pračka. Tak, a budeme potřebovat kabel. Kam to zmizelo? Pračko. Ty vole. A tamhle. OK. Šup. Šup. Ne, nepadej. Prostě jen vydrž chvilku, ne? No boha. No se to asi má jet víckrát. Řekl bych. Tak, to máme tohle. Co bychom ještě mohli vzít? Tyhle ty háky asi na nic nebudeme potřebovat. A ten druhý kabel. Budeme potřebovat druhý kabel? Napájení půjde odsud do tam toho velkého. To je asi ne už. Hele, jdem to odvíst. Už teď toho máme teda docela dost. Ztratíme to nebo ne?
Oh, tak to teda bych řekl, že to ztratíme. Kurňa. No tak. Tak nic, asi budu muset jít víckrát, to zkusím ještě jednou. Hop. Jo, tak to nebude. Takže sundáme tuhle tu pračku horní. Hop. Půl s kabelem, dobře. Tak, teď to zkusíme ještě jednou. Sakra. Já tam se obávám, že nám dělá trošku bordel ta rozmotaná hadice totiž. Šup. Jasně. No jasný, hele. Počkej, kabely dáme takhle. Hadice, druhá hadice, ona se nám tady totiž někde zasekla. Tohle to já budu muset asi vystříhnout teda. Šup. Tak, jsem zpět, nepovedlo se mi to opravit. Takže, ještě jednou. A teďka už profesionálně, jo. Ups, tak to nebylo úplně profesionální. Já přemýšlím, ty kabely nechám až na potom. První si teda umístíme čerpadla, generátory a takovéhle věci. Takže, tadyhle píchneme generátor, teda ten čerpadlo. A dáme ho sem takto. Aby ta hadice, moment, tak to dáme sem. Také na vrcholek pěkně. Protože tamhle máme... Jasně. Tak. Šup. Nechci to jezdit autem, protože vždycky než to tam naložím, než nasednu, to tak tam rychle doběhnu. kdyby to naskakování, já vždycky, když naskakuju, tak to takhle nadzvednu, jo, takže... takže je to rychlejší fakt tam doběhnout. Tak, to bylo toto, generátor, ten dáme, ten bude až tam vzadu, takže ho nadáme na auto, jasně. Jo, to je přesně o tom mluvím. Musím dát s rozeběhem, tak, vyskočit, šup, položit tady. Tam by mě zasekl, ale už se odsekl, dobrý. Tak, to je generátor, tohle tu ptákovinu taky tam musíme odvíst. Šup. No, takhle, dobře. A budeme tam potřebovat teda tento kabel. Hlavně musím dávat pozor, aby mi to zase nikde nesvítilo. Tak, paráda. Aby mi to nikde nesvítilo, že to jako zapojuju. Potom tento kabel. Jednou, že jo? Počkej. Tenhle ten malý jde na žlutý a do generátoru. A tenhle ten velký jde na tom tu velkou svinuchu. A do generátoru. Takže, ty vole. Ne, hele, to je nepoužitelný takhle. Tolik věcí asi nejde vyjíst. Šup. Hop. Ten kabel tady jen tak položím teda. Šup. Ne, teď to zase nepřeskočím. Hop. Ten dám takhle jenom sem a zavřem. OK. Ale. Pro zbytek se vrátíme teda. A jdem. OK, není to úplně stabilní, ale jedeme. Chce to rozhodnout? Moment. Ještě teda nabereme rovnou toto. Nevím, z jaké strany... do prdele, jsem si spletl tlačítka. Tak asi z druhé strany, řekl bych. No jasně, logicky, protože to má vzadu širší kola. Šup. Takhle si pěkně najedeme. OK, zase jsem si spletl tlačítka. Ale tady se nedává jakoby jet dopředu dozadu, ale prostě bržděním se začne couvat. Hop, nasadit. Tak, vytočíme se. Jasán. Jedeme radši pomaličku, jak to nevyklopíme. Říkám pomaličku, kurňa. Tak, zhruba někde... Nebo pojedeme až dovnitř do té jámy. Ale brzda. Tadyhle je totiž jáma, kde se dá těžit. Na Kickstarteru v tom popisu bylo, že se dá těžit až jakoby 10 metrů hluboko. A tohleto
by mělo být Hitachi. Není. Tam bylo Hitachi napsáno vzadu. XM270, pak by měla být ještě 400, ta by měla být dvakrát tak velká, obrovská prostě. Já teda přemýšlím, kam to píchnem. Hele, na zkoušku to dáme zatím sem. Takhle, zrovna točím kousek. Šup. Šup. Zhruba takto třeba. Moment, tudy se do toho poleze. Tudy do toho polezeme. Tady tudy povedou hadice, takže to jsme správně. A tadyhle bude i ta výpust, dobrý. Tak, aby jsme to měli tak nějak dobře. No, to se dá otevřít. Pustý. Car Mechanic Simulator. Něco jsem vytáhnul. A hele, to je fakt olejový filtr nebo něco. Ty vole, jak ho tam teďka dám zpátky. A jak to, že to je zůstalo nastartovaný? OK. A tady mám nějakou mrtvolu, nebo co to je? Ne, dobrý. Hele, dá se ještě něco otevřít? Tohle to odpojíme. Šup. Tohle to si otevřu. No. Hele, to šlo rovnou zapojit. Jasně. Počkej, tak nejdřív ten generátor. Toto, to si dáme někam do blízkosti. Z druhé strany jsou zase trubky. A start stop. Takže si to dáme. Elektrika povede odsud a odsud hadice. Počkej, hadice odsud, tak to dáme zhruba takto. Hop. A je to na ten žlutý kábel. Takže generátor si dáme. Ne úplně blízko, ale zase ne úplně daleko. Šup. A v rámci úspory energie ho budeme vypínat. Teda v rámci úspory paliva. Jasně. Super. A sem druhou stranu. Tak, paráda. Počkej, potom teda potřebujeme toto, to je ten žlutý káblik. Hop. Jo, to je kouř, jsem se lekl, co to tam je. Ten je, na prčic, ten je takhle. A druhou stranu tady. Tak. Teď už bychom to měli moc pustit. Jo, počkej, ten blbej. Šup. Ráda, už to svítí zeleně. A tohle to taky. Yeah, cool. Super. Start stop, jasně. Tak, není tam sice voda, ale něco tady špíchá, tak budeme to brát jako, že byla zbytková voda vevnitř. Tak, a jeden pro zbytek věcí teda. Počkej, co to potřebujeme? Hadice sem dotáhnout, to znamená... Jasně, hadice... To asi všechno. Tak, ruční brzda. Tyhle, ten buldozer, to jsem úplně nadšenej. Ten, co jsem viděl ty videa, tak tam podle mě buldozer nebyl, tak to bude nějaká novinka. A tam potom teď budeme potřebovat potom tu mísu a takhle. Jako jasně, můžeme si vždycky zajet sem a tady si prostě to zlato vypreparovat, ale bude to mnohem zajímavější, nebo bude to mnohem rychlejší, když to zlato budeme extrahovat přímo tam. Tak, tak to zastavím, šup. Šup. Tak, a zbytek, co budeme potřebovat, jestli otevřu, to už mám. Budeme potřebovat teda dvě hadice. Moment, tak já teda... Tady máme někde ten filtr. Šup, ten nasadíme sem. Tohle to vezmeme. Tam máme generátor nahoře, protože vlastně voda je až tady. Jsme nastavili prozíravě. Já bych totiž nerad ze hry, jestli znáte, čistě mi to zase spadlo, jestli znáte Take on Mars, což mimochodem strašně moc doporučuji a chtěl bych z toho taky jednou udělat sérii, tak jestli znáte Take on Mars, tak tam hodně pracujete s kabelama, protože tam stavíte solární panely a podobně. Hop, paráda. Tam stavíte solární panely a podobně a ty kabely prostě potom překážejí úplně všude a vy jezdíte přes to tím roverem, a pořád je přejíždíte, takže to je úplně na prd. Takže bych si to chtěl tak nějak uspořádat. Stejně tak se snažím i v tom Take on Mars, ale pak je tam toho tolik, že to je prostě nemanažovatelný. Tak, hadice jedna, hadice dva, ty dotáhneme tam dozadu a kyblíky si teda naložíme. Nevím, kolik jich budeme potřebovat. Budeme potřebovat teda jednu, jeden určitě do toho velkýho, nebo dva možná. Do toho malého potřebujeme 100% dva. Hop, ty vole. Hop.
To znamená, 4 minimálně potřebujeme. A tam je jeden ještě je, tak se ho radši vezmeme. Hopla. A hopla. Až sem dozadu ho zkusím dát. Hle. Tebe dáme sem. Tebe dáme sem. Kurňa. Ty vole. Ale kašlu na to. Takhle a teď ty dvě hadice, já přemýšlím jestli... No tak jsem se zase zasek. Tam už vlastně hadici máme stočenou. A obě dvě potáhneme až dozadu, takže potřebujeme s ní ke generátoru. Jednu hadici. Druhou hadici. Tak, paráda. Zavřít. Můžeme vyrazit. Ten koncept té hry se mi hrozně líbí, vlastně to je super. A já se strašně na ní těšil. A já už bych ten přístup měl jakoby mnohem dřív. Ale oni to posílali vždycky nějak ve středu, no a pak samozřejmě mi trvalo, než jsem se dostal k tomu, abych to mohl nahrávat a tak dále. Takže no, znáte to. Víte, jak to u mě je. Tak, tady si... Počkej, já tady zapojím teda rovnou ty hadičky. Hadička jedna. Teď to máme tady. Rovnou nastartujeme, ať rovnou vyzkoušíme, že tam ta voda teče. Kde se to dělalo? A tady. Nice. A tady byly někde ze zhora. A tady. Šup. Plus. Teď to musím dotlačit těm strojům. Což se přesně dostáváme k tomu, že nám tady prostě povedou všude nějaký hadice, no. To je jedno. Tak, stroj číslo jedna. Jasně, funguje. A ještě stroj číslo dva. A, dobře jsme to odlučnili. Tady už je poměrně ticho. Když teda si odmyslím to nastartovaný auto, ale to mě netíží. Protože to můžu samozřejmě kdykoliv odnastartovat. Tak šup. A tady. Cvak. To potáhnu také tady u týhletý první. Tu nemáme hadice přes celý pozemek. Jo, tady. A, Ečkem. Tak, teď nevím, jestli něco musí povolovat. Počkej, počkej. Zapnout. Jo, ale svítí voda zeleně. Dejme tomu. Moment, bude svítit zeleně, i když to vypojím? Jasně, super. Paráda, paráda, paráda. Stop. Toto taky stop, to už je stopnuté. Toto taky stopneme a četříme palivo. Paráda. No a teď poslední část, tam ještě dovezu ty misky teda, tak to můžeme rovnou zkoušet tady. Tak ten oheň tady hoří permanentně, já jsem se snažil ho nějak vypnout, to nešlo. Moment, tohle to vlastně nebudu potřebovat vůbec naplňovat, to si naplním až tam. Doufám teda, že to bude, protože jsem to neskoušel. Protože tam šla přece ta hadice strčit. Jsme si tím zabugovali to auto, ale nevadí. Tohleto a tohleto, ale počkej, teďka to zlato tadyhle. Nevím, jestli se nevysype, když ho tam, to mě docela štalo. I když to bylo docela málo, to bylo nějak 0,7 unce, ne? Nebo kolik. Nebo 0,07, nebo něco takovýho. Že o to, když přijdeme, tak to zase nevadí. To bychom měli mít jakoby na jeden bagr, by se měli mít možná i víc. A tak to právě nechci. Takhle. Takhle. Teď to jenom položíme. Šup a šup. Zkusíme to zavřít. No. Nechtěl bych jako o to úplně vyloženě přijít, ale když se to stane, no tak hold, co se dá dělat. Ano, drží to poměrně stabilně. Šup, šup. Ty vole, nepadej. Já bych tady nerad potom někde hledal propadlou misku do textury třeba nebo tak. Hop, hop. Hop. Tak, výborně. A můžeme pokračovat. A tohleto si dáme někam asi tady. Dík. Už to můžu chcípnout do auto. X-kem. Fajn. Tak. Tohleto chci... Prčic. Tohleto chci vzít rovnou. Nevysypalo se to? Ne, dobrý. Paráda. Tak.
Teď rovnou vyzkoušíme tu hadicu. Šup. Šup. Tady. A už si tu dělám bordel, doprč. Jo, to je super. To je super. Bude to přetejkat? Nebude. Automatika, super. Tak, vrátíme to sem. Nice. Kůka se mi sice vylila, ale to by nemělo vadit. Teďka potřebujeme misku. Hop. Jo, ne, nejdřív. Toto. Sem. Já jsem zlatokop. Normální zlatokop. Tak a teď se to dá připojit. Jo, tady už to vidím, jasně. Paráda, přesně jak jsem očekával. Tady tohle to vyrejžujeme. Ups. Takhle. Dolu to bylo takhle. Nahoru a jdem. Zlatíčko, zlatíčko. Já teda nevím, jak dlouho mám... Jo, tam je toho... Ne, není tam toho víc. Tak to se to vylejvá. Ne, to byl odraz v té vodě, to vypadalo, že tam toho je mnohem víc. Tak, šup, šup, šup. Nevypadni. OK. Teď jo, shiftem. Jeden kousek. Pojď taťkovi. Druhý kousek, pojď taťkovi. Třetí kousek, pojď taťkovi. 14 uncí, dobře. Teda 0,14. A teď tohoto vysypeme. Tada! A teď pryč z toho. Tak, takhle, takhle, takhle. Tak to máme všechno připravený. Ještě teda okýblujeme ten zbytek. Což je, ano, sem jdou dva, to víme, ale sem podle mě taky. I když ne, tam, počkej, tam jdou velký kameny. Maximální kameny, velký kameny a malý kamínky. Takže... Ne, sem už další nejde. Nenabízí mi to nikde teda. Už je tu teda tolik kýblů. Tak, to bychom měli. To bychom taky měli. Já to zavřu. No a jdem to zkusit, ne? Šup. Jo, tady, ne? Hej, jak jsi tam nastup... Aha, dobře. Startovat. Aha, počím brzda zase. No, OK. Musíme teda pošát si ovládání. Dobře. Tak jsem nechtěl. Aspoň, že to nechcípne. Tak, ale moment. Zetko si zobrazíme nastavení. To jsou kamery, jasně. Tohle to potřebujeme. Tak, bucket kamera, aha, dobré. Super. PSAD jasný, Ečko exit, hele, světla, ty kráso. Jo, má se střídat denní noční období, 9.40, takže to neplatí. Jo, tak to možná v tom demo to asi není. Xko, backpack, co je backpack? A to je ten tabulátor, co pořád mačkám, jasně. To je asi, že můžu mít nějaký inventář. Game menu. Já počkej, to se přehodit. Ne, ty vole, zase mačkám tabulátor. Shiftem a jdem. Přiblížíme se blíž k tomuhle tomu. Hrábnem prostě tady, uvidíme, co to udělá. Šup. Krások. Takhle. Shiftem. Abych to nerad... Ty vole, už zase. Shiftem. To taky kousíček dál, ať o to nezavazuju. Tak, zhruba... Zhruba tady. Shift. To bych šel i dál, hele, počkej, tak ještě dál. Na druhou stranu. Takhle. A takhle. Tak, teď bych do ničeho neměl nabourat. A můžeme začít těžit. Ale to až v dalším dílu. Jsem hajzl, já vím, pro ty, co se to zajímá, tak v dalším dílu určitě nezapomeňte kouknout. Pokud se vám díl líbil, nezapomeňte je patřičně ohodnotit, protože podle prstů potom uvidíme, těch prstů, myslím, těch zdvihnutých palců, uvidíme, jestli nahrávat další díly, či nenahrávat další díly, nebo já udělám minimálně ten jeden, protože předtím, než stihnete zvednout nějaký palec, tak já si myslím, že ho nahraju. Na další už potom čas nebude, takže... Ups. Takže ten by byl až posléze. Každopádně v tom demu toho zase není tolik, co udělat. Je to omezený snad jenom na to, že jde těžit tímhle tím, co tady je. Trošku mě překvapil ten buldozer. Ale v září by mělo přijít první beta testování, tam už by to měla být jakoby plná verze, tak se na to strašně těším.
OK, ještě jednou teda doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, nezapomeňte i patřičně ohodnotit, tedy zdvihnutím palcem, tak jak říkám v každém díle. No a my se uvidíme v dalším videu. Mějte se hezky a ahoj.